Pak si nás všimla, asi nějak zahlídla naše nohy a začala na nás něco řvát, ale dánci. Nazdar lidi, já jsem Lukefry a vítám vás u středečního videa. Přesně tak, jsme zpátky, dvojitá síla, středa, sobota, 17.00, Mindplay. Takže nezapomeňte dát odběr, pokud ho ještě nemáte, aby vám žádné naše nové video neuteklo. Společně se dnes ohlédneme za uplynulými prázdninami, poslechneme si 7 různých story od 7 různých členů Mindplaye, kteří vám povykládají různé vtipné historky, ale nebude to jenom tak. Máme pro vás připravenou takovou malou hru. Někteří z vás možná znají pořad Věřte, nevěřte, kde jde o to, že člověk vidí několik příběhů a na konci musí zjistit, který z nich byl pravdivý a který z nich byl lživý. No a tak nějak to bude i dnes. Mezi těmi 7 příběhy se totiž skrývá jeden vymyšlený. Jeden ten příběh se zkrátka nikdy nestal. No a na vás bude odhadnout a odhalit tento falešný příspěvek. Pohodlně se tedy usaďte, začněte se soustředit, dokoukejte video až do konce a potom nám dolů do komentářů napište, který příběh je fake. Myslím, že vysvětlování stačilo, jdeme na mou story. Já se ve svém vyprávění vrátím zpátky na letní tábor, na které jsem byl, na kterém jsem dělal opět vedoucího už 3. rok po sobě a na kterém z lidí, které vy znáte, byl se mnou i Erak. Konkrétní story, kterou se vám chystám vyprávět, se stala během talentové show. Znáte to, všechny tábory to dělají prostě odpoledne, kdy děcka předvádí své talenty ostatním. My jsme tam tak seděli vzadu, koukali jsme na to, když z ničeho nic dostal Erak nápad. Hele ty, Luke, to je nejlepší napodobení Eraka, který umím. Mám nápad, vezmeme tady vozík, dáme do něj tady tu židli, já si dám na hlavu korunu a budeš mě tady vozit jako krále. Jsem OK, proč ne, třeba bude sranda. Tak jsme to tam všechno nachystali si vzadu, dali jsme tu židli na ten vozík, Erak si na to vlezl a já jsem začal vozit. A plán zněl takovej, že to obkroužíme tam trochu a pak dojedeme k hlavní vedoucí a prostě něco jí řekneme. Nebylo úplně v plánu co. Jenomže kdo to měl tušit, že jakmile k ní přijedeme, tak jí Erak oznámí. Hej, je čas na reklamní pauzu. No a naše hlavní vedoucí to pochopila tak, že máme připravený reklamní spot, který dětem předvedeme. Tak jak jsme to dělávali v minulých letech. Pokaždé během talentovky jsme my s Erakem měli vymyšlenou nějakou reklamu. Tak se po sobě cákali vodu a zpívali Neříkej mi baby a tak prostě kraviny totální, chápete. No a ona si teď myslela, že my máme připravenou nějakou reklamu a my měli velký úloví. Na zadu přišla brutální improvizace. Vběhli jsme do kumbálu. Do trochu jiného kumbálu, než co má Explo s Matušem, jo? Prostě kumbál, tam máte spoustu nářadí a podobných věcí. Chňapli jsme první věc, kterou jsme viděli, což byl krumpáč a lopata. A během asi půl minuty jsme úplně z vody vyvařili reklamu na hřbitov. Mleli jsme strašný srance. Vím něco o tom, že nemáme rádi doktory, protože nám ubírají zákazníky a tak. Nejlepší reklama. Věřte, nevěřte. Před vámi je další story. Dámy a pánové, abych vám teda povykládal tu svoji vtipnou historku, kdy my vlastně jsme si s klukama vlastně jenom tady jako víceméně kopali nic zvláštního a v kroksách a v sandálích a celé je to vlastně jenom o tom, že jsme takhle vymýšleli blbosti a byli jsme vlastně na hřišti v obci, že? A ty přijatel teda byla mě takový jako pěkný skákavý. A já prostě jako pravý fotbalista, děkuji Maty Frite, že si mě to naučil. Jsem si samozřejmě neodpustil, že si musím kopnout. No a balon samozřejmě letěl naprosto do p***le, prominutím píp. Na hřišti samozřejmě, jak bývají takové ty sítě za bránkou, tak samozřejmě netrefil jsem ani tu, překopl jsem tu. A kopl jsem to do stromu, který byl za plotem a balon samozřejmě spadl hned vedle. Pro nás to bylo strašně vtipné, protože to jsem byl první, komu se to stalo za asi 6 dní tábora, takže jsme půl hodiny lovili míč za plotem. Vzpomínky jsou to pěkným sandálích překopnout půlku hřiště, záchytnou síť, plot a strom. To zní fér, ne? Ano, fotbalista v akci. God bless Matty Frite. O prázdninách se mi událo plno vtipných historek, ale nic z toho nepředčí cestu našim východním sousedům. Vyjeli jsme vlakem, který nabral více jak půlhodinové zpoždění, což by nás tak nevadilo, kdybychom nebyli vázáni na další přípoj. Kvůli tomu jsme si museli nechat ujet 2 vlaky a nasadit až do toho 3., což by také nevadilo, protože tenhle náš úžasný cestovní lístok tvrdí, že v případě nevyužití tohto vlaku platí taky v kteromkolvek následujícím vlaku na rovnaké trase. Takže jsme si mysleli, že jsme za vodou až do té doby, než se ukázal průvodčí a řekl nám, že jsme si to mysleli úplně špatně, protože ten lístek platí pouze do prvního následujícího vlaku od toho, který jsme nestihli. Což se přímo vylučuje tady s tím úžasným slovenským slovem kteromkolvek. Naše cestování však ještě nebylo u konce. Vystoupili jsme na železniční stanici v jedné nejmenované slovenské obci a chtěli přestoupit tentokrát na autobus, který už nás měl dovést
přímo do našeho místa určení. Železniční zastávka se nacházela uprostřed polí, protože obec byla vzdálená asi 1,5 km a kromě toho tu vůbec nic nebylo. Ale měla to být aspoň ta autobusová zastávka. Tu jsme chvíli hledali a nakonec usoudili, že by to mohla být taková kamenná budova, která se tak trošku tvářila jako zastávka. Nicméně označník zastávka nebo dokonce jízdní řád absolutně chyběl. Jediné, co to bylo, byl plakát Komunistické strany Slovenska. Takže jsme moc nevěděli, jestli nám to opravdu zastaví. Raději jsme se teď šli zeptat výpravčího, jehož samotná přítomnost na téhle zapadlé železniční stanici nás velmi překvapila. No a ten nám odpověděl slovy: postavte se tady k tomu velkému stromu, ono to zastaví. Takže takhle se prosím na Slovensku určují lokace autobusových zastávek. Světe div se, autobus opravdu přijel a zastavil u toho velkého stromu. Neuvěřitelné. Sotva jsme nastoupili do autobusu, hned se rozjel, takže jsme platili už za jízdy, či mě to nikomu nevadí. A i když jsme panu řidiči přesně řekli zastávku, na které budeme vystupovat, a nacházela se asi 3-4 km, tak potom, co na tu zastávku dojel, tak otevřel pouze první dveře, aby nastoupili dva cestující. No a my jsme stáli u zadních dveří čekající, že se třeba taky otevřou, to se nestalo, takže jsme museli volat přes celý autobus, přidali se k nám i ostatní lidé a nakonec se teda řidič na poslední chvíli uráčil ty dveře otevřít, ale hned je zase zavřel, to znamená, že když jsem já vystupoval, tak už jsem vystupoval z jedoucího vozu. Nicméně byli jsme v cíli a to se počítá. Můj příběh je ten, že jsme byli v Maďarsku, v lázních, byli jsme v jednom apartmánu a tam měli dva psy. Byly to asi, nevím, 3/4 metru, takhle jako na výšku mohou mít a byli tam dva. Oni byli taky jakože přítelní, byli v pohodě. Tam byly vlastně dvě patra, se byli nahoře a jakoby předtím byl takovej stůl, nebo byly tři krby nebo co to bylo, myslím udír na krb a ještě to si. A tam byl ten velký stůl a nad tím střížka a jsme tam měli postavený, to byla úplná stěna. Byly tam postavený úplně všechny jídla a teďka ti dva psi, to byste nečekali, co se ne, ale ti dva psi normálně vylezli poté, tam byly ještě lavičky dvě, vylezli poté lavice a přeběhli ty dva stoly. No samozřejmě všechno popadalo, takže jako zuřila onka, tak všichni tak zuřili. Že jsme ty psi museli zahnat dolů a zabarikádovat ty schody, popelnici a židli. To jsme se takhle procházeli po nábřeží v Kodani a na levé straně voda, silnice, chodník a taková kamenná zeď jako kdyby. A teďka v té zdi jedno za čas prostě byly takový dvířka, asi tak na výšku jak menší člověk a v nich byla mříž a bylo to zamčené. A bylo vidět, že zatím jsou nějaký sklepní prostory, je to osvětlený, na podlaze jsou takové desky a prostě, že je to nějak udržovaný. A řekli jsme si, to je zajímavý, to by mohly být zajímavý historický nějaký prostory. A šli jsme takhle, ty dvířka jednou za čas byly a pak jedny byly odemčeny. Tak jsme si říkali, tak půjdeme se tam podívat. Jo, vypadá to tak udržovaně, to snad nebude nebezpečný. Tak jsme tam s tátou vlezli, teď jsme tam procházeli takový krásný historický sklepní chodby a pak jsme slyšeli, jak za rohem někdo mluví, jak když do nějakého kecafonu. Tak jsme nakoukli a byla tam nějaká průvodkyně s lidma a pak si nás všimla. Asi nějak zahlídla naše nohy takhle, jak se podívala tou chodbou a začala na nás něco řvát, ale dánsky, jsme nic nerozuměli, ale nechtěli jsme nějaký průser, tak jsme radši honem zdrhli a vyběhli z těch dveří ven a honem za roh do další ulice. A mamka, která stála venku kus dál a něco se tam fotila, nějaký, já nevím, stromy nebo co, tak říkala, že viděla, jak z těch dveří potom vylezla bába, takhle se rozhlídla, stekle zabouchla, zamčela a pak zmizela někam do hlubin. Prostě o prázdninách jsem byl na jednom takovém mezinárodním workcampu, jak bych to přeložil, v pracovním táboře. Ne, to radši ne. Na tom táboře se teda jako vůbec nepracovalo. No, ne, dělám si srandu. Samozřejmě, že se tam, dejme tomu, trochu pracovalo a zrovna při jedné takové činnosti, konkrétně se jednalo o tahání a přenášení náhrobních kamenů, se jednomu Maďarovi stala taková nepříjemná věc. Upustil jeden právě takový těžký kámen na svoji nohu. Těžko říct, jaký byl motiv, jestli to bylo fakt nehoda, nebo to bylo úmyslně, ať už z jakýchkoliv důvodů, protože jeho výpověď a výpověď očitých svědků se trochu liší, takže fakt nevím, neměl jsem při tom. Každopádně důsledek bylo toho, že potom musel chodit z obedlých, ale naštěstí to zranění nebylo tak vážné a zase na druhou stranu nemusel pracovat. Nakonec už zbývá jenom popřát a Geček Jedra, to je na zdraví. V prázdninách se mi toho přihodilo opravdu hodně. Tak jsem vylučovací metodou vybral zážitek, který se nám přihodil s Petrem na našem cyklovýletě číslo 2, protože jsme byli dvakrát na kole během prázdnin a bylo to z toho, jak Petr v kempu první den rozbaloval stan. Bylo dobré, no. Jeli jsme do kempu, všechno jsme klasicky zaplatili, v pohodě,
A potom samozřejmě bylo tam narvané jak prase všude, bylo tam toho opravdu hodně těch lidí. Potom jsme nakonec našli malinký místečko, kde jsme si ten stan rozložili a jako první mě Petr řekl, že máme trošku starší stan a bylo to takový to klasický Ačko, co se kdysi dělalo. To mě celkem pobavilo, že budeme spát v takovým retro stanu, ale nestěžoval jsem si. Bylo v tom pohodlí, ale vypadalo to opravdu retro. Určitě kdybychom k tomu měli nějaký postarší auto, tak by to vypadalo hodně brutálně, že jsme se vrátili nebo spíš teleportovali včas. No a tak jsme postupně stavili stan, no spíše Petr, já jsem ho spíš jenom tak buzeroval a natáčel a provokoval. No a jak on to postupně stavil, což bylo opravdu na hodně dlouhé lokte, jelikož on tam musel nějak upevnit jenom provizorně a potom se to ještě nějak dotahovalo ten stan. Potom chyběla poslední opěrná tyč toho Ačka, no a Petr mi říká, schválně, mám pro tebe hádanku, kam myslíš, že jsem tu poslední tyč dal, je nejdelší a do batožinového priestoru se mi už nevylezla. Tak jsem tak hádal, říkám, to není možné, tak možná tak, já nevím, někde tam na ten nosič, že bys to tam nějak přilepil a trošku děčoval, říkám, ne, tam nic děčoval, no tady ne, necháš se podat, říkám, jo, vymontoval takhle sedlo. Prostě Petr, no jako. No ostatně tyto dva cyklovilety budou pravděpodobně natočeny a sestříhané do nějaké podoby, aby to bylo jako nějaký cestopis. Přátelé, vám děkuji, že jste vydrželi celé video až sem a určitě už vám to v hlavě šrotuje, která z těch storek byla fake. Tak pěkně došrotujte a běžte dolů do komentářů a napište nám to tam. Samozřejmě můžete vyzkoušet i svoje kamarády, můžete jim tohle video poslat třeba přes Facebook nebo přes Twitter. Naše fanouškovské profily na těchto sítích naleznete dole v popisku videa. A správnou odpověď, která z těch story byla lživá a vymyšlená, se dozvíte za týden v dalším středečním videu, takže se rozhodně dívejte. Nezapomeňte dát odběr, aby vám tohle video neuteklo a aby vám žádné jiné video neuteklo. A my se budeme těšit zase v sobotu u dalšího Minecraftovského videa. Mějte se krásně, čau!